Mami, že ty si nepamatuješ, kde má táta hrobeček? Ale miláčku, jak bych si to nepamatovala? Oni ho někam přestěhovali. Ne, zlatíčko, to neříkej, někde tu musí být. Třeba odešel do nebíčka. Ne, broučku, hned ho najdeme, slibuju, hned ho najdeme. Mami, tudy už jsme ale šli. Ano, vážně? Opravdu. Co je to s tebou, mami? Tamhle. Tam co? Tam je tvůj táta. Amarte así es una confusión, lastima el corazón. Amarte así me ha enseñado lo que es el dolor. Tamhle, kde je, mami? Tamhle. Alfredo? Alfredo? A neříkala jsi, že se můj táta jmenuje jinak? Alfred, ale byl to Ignacio Nacho. No, hlavně Nacho. Byl to Nacho. Aha. Neboj se, miláčku. Máme čas, já počkám. Toňo mi říkal, že nebe je jen jedno, takže uesí to ti může říct, jak mi chybíš. Moc, moc, moc. Nemohli by ti tam nahoře dovolit přijít aspoň na takhle malou chvíli za mnou? Ahoj. Dobré ráno. Davide, pro koho je ta káva? Dobrý den, paní. To je pro pana Franciska, touhle dobou vždy pije kávu. Odnesu ji. Musím se švagrem mluvit. Davide, pošli za mnou hned hospodyni. Určitě tu zase není. Jistě, paní. Davide, jak to uděláte, až se vdám? Komu řeknete paní, mě nebo matce? Oběma, slečna. To nepůjde. Paní domů tady budu pak já. Moje matka bude... Jak chceš, aby tě oslovovali? Můžete odejít, Davide. Počkej chvilku, Chantal. Co to má znamenat? To s tou paní domů. To je pravda, mami. Po svatbě budu já, paní Reyesová. Jediná paní Reyesová. Ale nedělej si starosti. Vždycky o tebe bude postaráno v domě tvé dcery. Tati, mamince se po tobě stýská moc, moc, moc. Pardon, já jsem vás nechtěl obtěžovat, ale... Vidím, že vás obtěžuju. A ty? Co tady děláš? Nic, přišel jsem za tátou. Alfredem? Alfredo Reyes byl tvůj otec? Ano, ty jsi ho znal? Ne, ne. Jak teda víš, jak se jmenoval? No, je to tu napsané. Aha, ty tu čekáš na svoji dceru? Ne, ne, to není dcera. Já nemám děti. Aha, já myslel, že jo, vypadáš jako táta. Prosím tě, Chantal. Potřebuju, aby si zkontrolovala sklad, jestli je plný. Blíží se den otců a bude moc objednávek. Hned to udělám. A díky za tu kávu. Francisco, chci s tebou o něčem mluvit. Po naší svatbě už nebudu tvá sekretářka. Poslyš, neříkala jsi, že budeš dál pracovat? Ne, to se nepleteš. Nepřestanu pracovat, ale už nebudu tvoje sekretářka. A co tedy budeš dělat? Neřekla jsem to jasně? Tvůj bratr bude můj manžel a má podíl ve firmě polovinu, jestli se nepletu. Ne, to se nepleteš. Půlka je Ignacia. A protože já budu žena tvého společníka, budu sledovat jeho zájmy, protože budou i moje. Už chápu.
Ty chceš zřejmě vést celou firmu. A cítíš se připravena na vedení firmy Chantal? No znáš to. Pod dohledem pána stádo přibývá. Na co narážíš? Že podvádím svého bratra? To bych si o tobě nikdy nemyslela. Ale něco jsem se od tebe naučila. Že v obchodě neexistují bratři. Jenom partneři. Domů. Danielo, já teď nemůžu. Nenechám ho tu samotného. Ale za něco tě musím pokárat. Šel jsi do auta s cizím člověkem. No a? Jak no a? Máma tě nenaučila, že k cizím se nenastupuje? Aha. Kde máš maminku? Nevím, třeba si jí chtělo čůrat a šla na záchod. A? Říkala jsem, že chci jít hned domů. Danielo, teď to nejde. No tak já půjdu sama. Ne, Danielo, počkej tu, ano? Nikam nechoď. Danielo! Mami, proč tak běžíme? Proč tak rychle? Nebyla jsi na záchodě? Danielo, co se stalo? Proč jsi odešla? Proč jsi sem šel se mnou? Jsem tady s tebou. Ne, byl jsi tam s tím klukem. Danielo! Ten kluk je kamarád. Jenom lžeš. Dospělí se nekamarádi s dětmi. Proč tak běžíme, mami? Musíme pospíchat do restaurace. Ale ty pracuješ až večer. Zlato, říkala jsem ti, že máme nějaké focení na plakáty. Vůbec mě neposloucháš. Neříkala jsi, že máme čas se podívat na tátyho večer? Pojď sakra, miláčku, nezlob se. Nechtěla jsem křičet. Brečíš, protože jsi viděla mýho tátu? Jak to myslíš, tátu? No, jeho hrobeček. Neviděli jsme tátu. Jenom hrobeček. Mami, a proč mě nepojmenovali Alfredo Ignacio po mém tátovi? Mroučku, už půjdeme nebo tam. Přijdeme pozdě. No dobře. Nedáš si čaj? Ne, díky. Paní Evangelino, chci mluvit o Margaritě. Je taková smutná. Já nevím, ale můžete za to i vy, paní Evangelino. Já za to můžu? Ano, ano, protože se tu pořád hádáte s Rositou. Zase ta Rosita. To je pro mě boží trest. Margarita ji k nám domů nikdy neměla brát. Je to její sestra. Ano, ano, já vím, je poloviční sestra, protože vy máte jen jednu dceru, ale to je její sestra. A Rosita za to nemůže, že se narodila. Adélo, neměla byste už jít do práce? Pane Pedro, už to nejde lépe? Ne, Vicente, bohužel nám to nejde líp. Dost pochybuju, že náš podnik něčím udržíme. Máme velké dluhy. Tak co ty fotky mariači? Věřím na reklamu, že by mohla přivést lidi. Vicente, Samora už nepracuje, takže večer obsluhuješ. Gregorio, ty z ho odsud vyhodil. Co je ti do toho? Pane Gregorio, já jsem muzikant, já bych měl zpívat a obsluhovat tu. Ale taková hospoda bez mariači, synku, to je jako... Už buď ticha, já nejsem tvůj syn. To, že jsi vzal mou matku, neznamená, že jsi můj otec. Tati, my s Fricholitem chceme mít velký fotbalový družstva. Potřebujeme dobrýho trenéra. A já jsem řekl Fricholitovi, že ty by si mohl být ten náš trenér. Ty? Chceš hrát fotbal? Vždyť si nemehl.
Jsi neschopný nemehlo. Co bych ztrácel čas s nemehly? Ale, co to tu vidím? Tady je chlapeček, který, myslím, chce, aby mu dědeček vyprávěl pohádku. Ne, teď nechci, dědo. Haló, slečno, co má pusa? Nezasloužím si za ten výlet odměnu? Odměna nebude, protože jsi mě naštval. Ale koukáš na nahý chlapy na netu? Samá voda. Hledám tady elektrické šroubováky, které nemáme. A jak to, že mě nevítá Polibek pro nevěstu? Miluju ty tvoje polibky. Mluv potichu, nebo nás uslyší máma a potrestá nás. A proč nejdeme k tobě a nezamkneme se tam, ha? To je lákavá nabídka. Ale musím vyřídit pár hovorů a pak jít do nemocnice. Lásko? Mohl bys promluvit s bratrem o firmě? Ale, já se do obchodu nepletu. O to se stará Francisco. Ale teď se o tvůj podíl postarám já. Nechci být jeho sekretářka. Co ty na to? Jerečku. Co pak je, broučku? Proč mě můj táta nemá rád? Pojď sem. Tvůj táta tě má rád. Ale to víš, má problémy v práci a je nervózní. Ale i když je nervózní, tak tě má rád, víš. Můj tatínek je vždycky nervózní a nikdy nechce být se mnou. Ty můj broučku. Fricholí to má štěstí. No proč? Protože Fricholí to nemá tátu, co ho nemá rád. Kde jsou mý klíče? Právě s tebou potřebuju mluvit. Když nechceš, aby dělal Vicente, obsluhuj ty. Mně nevadí obsluhovat a už mi nic je ruce. Chci s tebou mluvit o malém. Já nechci, abys mi radil. Jestli se Toňovi se mnou nelíbí, ať jde ke své matce. Jestli tu poběhlici najde. Ale vždyť je to dítě. Buď sticha. Hele, co ty mi máš radit, co mám dělat? Neopustil jsi své vlastní děti, aby jsi mohl vzít mou matku? Kdo ti to řekl? Jen ty sám si to vyprávěl. Že jsi opustil ženu se třemi dětmi. Jenže ty si nikdy nic nepamatuješ, co říkáš. Ne, já už přes 200 dní nepiju. Nebuď naivní. Ty chceš před alkoholem utéct a on tě nechce pustit. Kdyby mě někdo hledal, budu v obchodě. Tam se aspoň něco vydělá. Ne tady, jako v tom kurníku. Vyděsil. Ale mi srdce vyskočilo hrůzou. Buďte v klidu, Adélo, já bych ho chytil a hlídal bych ho jako oko v hlavě. Vy umíte vymýšlet pořádný nesmysl. Aby byste nechtěla, abych se postaral o vaše srdíčko? Jste na špatné adrese, Davide. Já jsem počestná žena. Já mám ráda věci na rovinu. Na rovinu. Vy si mě předcházíte? Ano. Tak já půjdu raději dodělat tu kávu s mlékem otučněným pro naší paní, ano? Kterou paní? No, pro kterou asi, pro paní Lucresi. Tak si radši začněte zvykat. Po svatbě slečny tady totiž bude jediná paní domu, což bude slečna Chantal. Ale, a paní Lucresi budeme říkat jak? Já nevím, myslím, že paní Lucresi. No a víte, jak bych vám říkal? Ne, jak? Miláčku,
Miláčku, miláčku. Jistě, jistě, jistě. Vidíte to? Člověk vám nabídne prst a vy hned chcete celou ruku. Nezapomeňte, že já jsem... Počestná, já to vím a chci, abyste byla moje přítelkyně. Aj, prosím vás, Davide, vždyť hned první den, co jsem sem přišla, jste říkal, že máte přítelkyni. Ale opustil bych ji, kdybyste mi řekla, že ano. Já si nezačínám se ženatými muži ani se zadanými, víte? Už mě nechte na pokoji. Ven, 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 ven. Běžte, já snoubence nepřebírám. Adelito, buďte upřímná. Já se vám vůbec nelíbím? Samozřejmě, že ne. Odejděte, prosím. Ach, bože můj. Broučku.